dala slovo panu Zdeňku Šustrovi, který nám přiblíží historii našeho kina Vysočina. Dobrý den, dámy a pánové. Dovolte mi, abych vám řekl pár slov k tomu, jak ta historie kina, kterému bylo loňského roku 50 let, jak se odvíjela. Zahájení provozu bylo 15. srpna 1963. Zahajovalo se slavnostním představením předpremiéry slovenského filmu Jánošík a byl také promítán český nebo československý tehdy film Ať přijde kocour. Kino Vysočina v té době bylo jedno z nejmodernějších kin Československé republice a myslím si, že ze svého původu, já říkám, ještě mnoho nesledilo. V té době se hrálo 17 představení týdně, vstupné bylo 4, 5, 6 a 6, 7, 8 korun širokoulých filmů a děti měly vstupné za 1 korunu. Tahdejší skladba programu byla doplňovaná před premiérami s hereckými delegacemi, které sem jezdily a které potom po promítnutí filmu besedovali s diváky. Vzpomínám si, že velice rád sem jezdil pan režisér Polák, Nebeští ježci, Nocka věristy a další filmy, které natočil. A jezdili sem i další herečtí představitelé, a to i na dětské filmy, které jsme uváděli pravidelně 3krát týdně, to bylo ve středu, sobotu a v neděli. I s těma dětma jsme rádi dělali dětské filmové festivaly, kde děti po představení soutěžili. Byla to vždycky krásná akce, protože hlediště bylo plné 530 tehdejších diváků. Aktivní byl filmový klub, který bohužel v polovině loňského, bylo to kolem roku 2006 asi, si vzpomínám, svoji činnost ukončil a pokud jsem informován, tak se počítá s tím, že se filmový klub ve Šťářském kině opět obnoví. Koncem 60. let došlo k určitému uvolnění distribuce a začaly se na programu objevovat takové filmy, jako já vzpomínám Svět v noci, Letající klipr, později o pár roku zpátky dopředu, potom Poklad na Stříbrném jezeře. Ten se hrál 4krát denně 10 dní v jednom kuse a pořád bylo, promiňte mi ten výraz, narváno. Pak to byly vinetovky, byl to francouzský seriál Četníci s panem Louis de Funès, to myslím, z vás určitě někdo viděl. Byly to české filmy, Starci na chmelu, Limonádový a další spousty filmů, které jsme promítali s velikým úspěchem. Já říkám, že to byla taková zlatá éra kin, myslím tedy ekonomicky. Za měsíc nám chodilo pravidelně 20 000 diváků. V roce 1980 byla zřízena okresní správa kin a fungovala do roku 1990 a spravovala i toto kino. Pokles návštěvností potom v 90. letech vlivem nových technologií, řekněme video, internet, digitalizace, také černý trh nám dělal problémy s návštěvností a pochopitelně celá řada dalších vlivů, které přinesla tehdejší doba. Po roce 1990 Městský úřad pronajal kino soukromému subjektu,
který po velice krátké době opět skončil a bylo další výběrové řízení, které vybralo dalšího zájemce a ten promítal nebo provozoval toto kino až do loňského konce srpna, kdy kino převzalo zpátky město a posléze taky od příspěvková organizace Kultura a já jsem tomu velice rád. Město nám, vzhledem k tomu, že byl ukončen provoz filmového pásu, tak jak jsme ho celá léta znali, zaplatilo digitalizaci tohoto kina, bylo to v červnu 2011 a potom v roce 2012 bylo provedeno zateplení tohoto kina, této budovy, výměna oken a dveří k tomu. Takže město investovalo už nějaké prostředky do vylepšení této budovy. Myslím si, že to je tak zhruba všechno. Já se omlouvám, že to mám trošičku neseřazené, ale chtěl bych vám jenom říct, že ne každý má štěstí pracovat, brát práci jako svého koníčka. A já jsem to štěstí měl. Takže děkuji vám, že jste mě vydrželi poslouchat a přeji vám hezký den.